Takže ahoj, dnešní video je, jak se stáhnout tento Minecraft Pi. Je to verze 0.15.0, je to docela dobrá verze, je to alfa, tady to můžete vidět, alfa Boulder 1, a jde tady dělat všechno, můžete si tady dělat skiny, já mám někdy na video, jak si dělat vlastně skin, já ho teda mám. Já vám dolů pod video dám vlastně odkaz na tu stránku. A ještě potřebujeme tento ES File Explorer. Ten si normálně stáhnete, možná vám ho dám taky pod video, jestli nezapomenu. A teda my půjdeme na ulož to. Tak, tohle vám naběhne, když si kliknete na to pod video, na ten pod videem. A my si dáme stáhnout pomalu, protože mi se to stejně stane rychle. Tak a napíšeme si to tam. PQAI. Tak. Nám se to bude stahovat. Tak, klikněme na otevřít. Teď vás to rovnou hodí sem, já už jsem to tady jednou stahovala. Na to si podržíte, ne kliknete, ale podržíte. Tak, dáte tady ty 3 tečky dole pravo další. Tady dáte sakryš. Tady dáte extrahovat, tady to mám dole. OK. Teď se nám to extrahuje. Ne, pardon. Ještě si najdete, já jsem to chýbal špatně. Tady, vlastně, jste tady a vy se to takhle přehoupnete. A jste vlastně v domečku, home. Tady si dáte, ještě jednou popojedete. Teď jste v místní. Tady si dáme download, jestli to tady najdu teďka. Jo, tady. Download. Teď to tady budeme mít, je tady Minecraft Pi. To si podržíme, jak jsme říkali. Teď si to extrahujeme. Vlastně rozbalíme, kdo tomu nerozumí. Samozřejmě to tady hlásí, že to nejde, protože já už to mám stažené. To si rozbalíme, potom nám tam najde, já to konečně musím najít, sakryš. Jo, tady mám míst. Tak potom vám to vlastně najde instalovat, na to si kliknete, já to tady asi už nenajdu. Tak a potom normálně si počkat. Kde to zase mám? Sakryš. Co to? Já tady máme komprimováno, to nic. A vlastně potom si dáte instalovat, potom tam můžete dát otevřít nebo hotovo. Když to chcete dát na plochu, tak dáte hotovo. Normálně vám na ploše vyběhne tenhle Minecraft Pocket Edition. Na to si kliknete a můžete se tady dole přihlásit. Já jsem teda přihlášena a už můžete vytvářet světy. Já mám teda 12 světů. Ale nabíhá to potom docela pomalu. A 13 takových světů. Takže se jde budu. Tak, to krát se dá.